Když jsem byl Michalem pozván, tak jsem měl představu, že to bude něco jako na akademické půdě studentská konference. Tudíž se omlouvám, že budu mluvit o tom a říkat věci, které vy tady všichni víte. No samozřejmě ta otázka, co nanesl Michal, je jako základní, jak může, že logické, že vlastně v rozbité země, v rozbitých městech nemůže žít zdravá společnost, která je opravdu, teda co přijde dřív, je to vejce nebo slepice, to asi to, co všichni, co nevíme a s čím se potýkáme. V tom programu jsme dostali otázky, které máme zodpovědět jako praktikující architekti, ale já si kladu základní otázku, co to je typologie. Asi všichni, v prvé řadě nás napadne to, co jsme učíme na školách, Ernst Neufert, Bauentwurfslehre. Když jsem byl v prvním ročníku, si pamatuji, někdy v roce 81, ta škola byla na strašný úrovni, byli jsme tam pár oblíbených učitelů a pan architekt Drápal, kterého jsme milovali, tak řekl, víte, kupte si, sežente si ze západu Neuferta, to je nejdůležitější knížka, kterou budete potřebovat. Jsem si ho sehnal, dokonce v té době tam ještě byl jedna dispozice od Fuchse, dneska už tam asi žádnej český architekt není, pokud ta knížka už ta existuje jenom elektronicky. A je toto, ta normativní typologie, je typologie, tak to asi ta odpověď na tuto otázku, že toto typologie by asi byla v našem středoevropském, respektive germánském prostředí. A myslím si ale, že za Alpami, přestože otcem typologie je Francouz Durand, to je normativní, takže za Alpami spíš by možná padla odpověď, že typologie je vlastně nauka o jednotlivých prostorových typech a že vůbec nezáleží na funkci těch budov, že můžou mít stejný tvar budovy, může mít různé funkce a že záleží na tom, jak je té budově rozuměno, jak je vnímáno, jak prostorově působí. A dokonce i bez toho prostorového působení, že pyramida nemá prostor, je to vlastně jako formální typ, který jehož předpis, jehož je tedy naprosto jako formální typ srozumitelný. Dokonce je jakýsi archetyp architektury a kultury, to je zajímavé, že kultura a architektura se v tomto překrývají, protože značka UNESCO je vlastně archetyp kultury a je to archetyp architektury. Archetyp nebo typologie, vlastně ten archetyp představovali, poprvé se začali představovat osvícenství takto, že to je vlastně se dřeva v lese, dokonce ty stromy rostou, jak vidíte, nejsou ani pokácené a upravené, tak vzniká architektura. Skutečně řecké chrámy, pokud je ten náš výklad správný, tak byly vlastně dřevěné stavby, jenom se ty stromy pokácely a stáhla z nich kůra. A dokonce ten typ té stavby byl tak zafixován, že když se přepsal do kamene, tak vlastně přepisoval tu dřevěnou konstrukci. A když malíř, i moderní malíř maluje stavbu, nebo chce vyjádřit městské prostředí, tak sahá k archetypům, kterým každý rozumí. Jak je to s tou normativní typologií? Ona má jedno velké nebezpečí, kterému, jak tady oba dva předřečníci řekli, jsme podlehli. A to nás vede k určitému odporu učiní. A to ve zkratce ukazují tyto tři obrázky. Toto je pečeť z Knossu, kde bohyně předává žezlo a hlídají dva lvy. Toto je Mykenská brána, která nám jasně říká, že sloup je personifikace Boha a že tak byl vnímán. Je to místo zjevení božství. A Jean-Nicolas Durand, když na začátku, na konci 18. století ty sloupy prostě změřil, zaznamenal, nakreslil a dal tam ty míry do tištěných učebnic, které v Evropě a zejména v Americe měly obrovské rozšíření a podle nich se učila architektura, tak samozřejmě ti, kdo tyto učebnice a tak to se sloupové řády a sloupy se s nimi učili pracovat, tak už neměli vůbec ponětí o tom, co vlastně ten sloup znamenal. Ty Durandovy učebnice vypadaly takto, nebyla to typologie v tom neufertovském slova smyslu, ale byla to kombinace prostorových a půdorysných forem. Byla to vlastně jakási nauka o tvarech a prostorech těch staveb, nebyly ještě spojeny
s tím funkčním uspořádáním. Zajímavé samozřejmě je, že toto vzniklo, je to spojeno se vznikem polytechnik v druhé půli 18. století, to znamená s tím, kdy společnost se změnila, potřebovala zadavateli, nebyla už pouze aristokracie, ať už církevní či světská, ale ta společnost potřebovala hrozně moc staveb. Je to vlastně doba osvícenství, doba po francouzské revoluci a doba industrializace, a kdy vlastně společnost jakožto erár potřebovalo stavět, a proto došlo k proměně výuky architekta, byly založeny polytechniky, nepřidávalo se to jako v akademiích nebo v ceších prostě smí strana na učedníka, a znamenalo to to určité odosobnění a ty technokratické postupy výuky, které se trošku odřízly od té podstaty věci, což je vlastně to nebezpečí. Když mluvíme o této době, která potom následuje i do doby dnešní, tak musíme rozlišovat, je tam velmi rozšířená oblíbená fotografie tady českého vydání Versailles in Architecture od Le Corbusiera, rozdělení na typus a model. My se z toho vydáváme typy za modely. Model je věc, která je, typus je samozřejmě vždycky ideální, a dokonce někteří teoretikové říká, že jakmile se zhmotní, tak přestává, že se nemůže zhmotnit, že může zůstat pouze v té ideální rovině. Že? A když to model je věc, která je určená k výrobě, která se vyrábí v opakovaně přesně stejných exemplářích. My jsme samozřejmě toto dělali z domy. Možná si neuvědomujeme, že otcem typu, tak jako v architektuře rozumíme, je nikoliv Le Corbusier, který by zmluvil o standardech, ale Walter Gropius, který vlastně přišel s tím Typenserienhaus, že ty domy se skutečně dovezly tak, jak naše panelové domy, a toto je potom samozřejmě ten důsledek, který známe. Ten rozdíl mezi modelem a typem je velký, ukazují to tyto dva snímky. Samozřejmě patina určitého detailu může sice ten modelový dům trošku přiblížit nám, jak si zličtit, a můžeme dát i nějaký patinu stáří, ale vždycky je to něco úplně jiného. Rozdíl mezi modelem a typem je zřejmý, a typ je důležitý to, že umožňuje vlastně transformace, interpretace na rozdíl od modelu. Typ je vlastně jeden ze základů architektury. Já si myslím, že typ je jeden ze základů architektury, jenom o tom, jak mu rozumíme. I ta typologie pudorysná, no prostorová, vlastně je základem architektury, protože jsem si uvědomil, že na začátku 20. století, pokud si dobře vybavuji fakta, tak podobná anglická rodina měla 6 členů. Dneska my máme 2,16, spočítáme obyvatel na byt podle statistických úřadů České republiky, a já si nedokážu představit, co to 2,16, co to vlastně znamená. Jako to jsou, jeden rodič s jedním dítětem, jsou to dva rodiče, jsou to lidé homosexuální, kteří bez dětí, jsou to děti bez, co to vlastně je. A jediné, co nám zůstává, tak je podle mě práce s typologií, protože ta trvá věčně, ty prostory trvají, dají se, víme, že užíváme stejně dobře ty domy z 19. století lépe než ty dnešní, k tomu se ještě dostanu. Co přivedla ta normativní typologie, to ukazuje tyto zákresy Pavla Janáka ze soutěže na parlament na Letenské plání v roce 1947. Došlo to vlastně k úplnému rozpadu, tomu rozpadu vnímání těch původních typů. Vlastně představa toho, co je tak důležitá instituce jako parlament pro stát, pro společnost, se úplně ztratila. A tím vlastně se ztratila řeč architektury. Já chápu, proč ta synagoga vypadá tak, jak vypadá, ale myslím, že je zřejmé, že řeč architektury se ztratila, což zajímavé také je, když se podíváme na ty inovace, které vlastně přinesl ten funkcionalismus, který tolik fedroval, nebo tolik vlastně stavil na té neufurtovské typologii, tak přinesl prostory, které se dají velmi těžko užívat, na rozdíl těch staveb z 19. století historických, které se dají užívat stále univerzálně, mají svoji hodnotu, důstojnost, funkčnost.
přestože to tam nežije dneska 6 lidí, ale 2,16, tak se tady perfektně užívá i pro cokoliv jiného, tak se přesto ke vší úctě k Le Corbusierovi mám velké pochybnosti o tom, jak se dneska všechny tyto místnosti dají užívat, když se ta rodina nebo ten původní uživatel z roku 1930 prostě změní. A mám taky pochybnost o tom, že toto jsou krásné prostory pro užívání. Například ta pohovka daná hranou pod galerii, já bych tam prostě sedat nechtěl, ani nemohl, protože a představa, že moje partnerka sedí na té druhé straně rozpulená tou hranou, která nad náma visí, tak tam by se necítil určitě dobře. Na rozdíl od těch domů z historických, kde takovéto věci nebyly, kde ta místnost, ta krása, ta důstojnost nacházíme vždy. S tím si myslím, že také je další problém s tou normativní typologií, s tou neufortovskou. Já se to vidím i u svých studentů, že vlastně snaha navrhnout dům se nebo jakoukoliv stavbu se odvíjela od těch představ, od reflexe těch půdorysních schémat, a nikoliv od toho, že každá, máme krásný český slovo místnost, že to místo, že je-li smyslem architektu vytvářet místa, tak to není jenom o domech, ale to je o prostorech, to je o místnostech, a že každé to místo je utvořeno tím, nebo dáno tím, jak má sloužit, a že ten stůl je základem té typologie nebo toho navrhování, tak bych řekl. A že rozměr stolu a rozměr postele jsou to, co je zásadní, a ne ty schematy, jsou to úplně podružní. A to se myslím, tohle povědomí úplně vytratilo, a listujeme ať už obrazně nebo skutečně těma neufrtama, těma neufrtovými učebnicema. A tohle se změnilo, co krásně ukazuje to Chlupáčovo zátiší, že jo? To, že i místnost je základ naší práce. To myslím si znovu uvědomil jeden z lidí, kteří to znovu uvědomili, jeden z důležitých osobností je Aldo Rossi, který se znovu vrátil k té typologii jakožto nositeli významu. A důležité je, že ta typologie má potom, pro mě se odvíjí vlastně typologie urbanistické od města, a ty typy vlastně dál středověk jsou dodnes vlastně jasně čitelné. A pro naši dobu ji dalo 19. století. A co je hrozně důležité, že s tou typologií skutečně lze interpretovat, že je vlastně dána stálým proměnou těch institucí, pro které ty domy slouží. A ta proměna institucí znamená proměnu programu, znamená proměnu reinterpretací programu, reinterpretace si forem. A to je vlastně podle mě ten hlavní motor přirozeného, správného. Dali se mluvit o vývoji, to nenapadá mi lepší slovo, jako vývoj architektury, proměny, té proměny těch typů, té odůvodnosti těch proměn, to, co vede k tomu, že nesetrváváme na historických vzorech, ale že prostě je to ta cesta, a že ty stavby jsou stále, jak si na jedné straně jednou nohou stojí v přítomnosti, v budoucnosti, ale zároveň vlastně v minulosti. To je pro mě hrozně důležité. Tohle všechno jsou stavby, které naprosto rozumím, vyměňte za stavby. A jsou to vlastně všechny funkční typy, s kterými dodnes pracujeme, takřka všechny funkční typy, které dnes společnost má. A dohromady vlastně dávají zase obraz města, v kterém se dá žít, který rozumíme a který je příjemný. A to je hrozně důležitý. Další důležitý aspekt je to, že ta typologie v historii nám dává porozumět, když se podíváme na ty půdorysy, tak vlastně víme, co ta společnost, co to za společnost, tady chápeme, když se podíváme na řecké divadlo, tak asi se nám vybaví celý, nebo ne celý, ale vlastně obraz antické řecké společnosti. Když se podíváme na Teatro Olympico, asi se nám vybaví, porozumíme renesanci, že vlastně ta typologie, ten zákres zpětně, hrozně moc říkají o té kultuře té společnosti. A vlastně jsou nám, myslím, že tady to procházení těm typologickým vývojem, no to historii typologie, nás může vést k úvahách právě o tom kroku budoucím, o tom, co vlastně, jak ta interpretace probíhá v minulosti, nám může hodně napovědět o tom, jak můžeme ty věci interpretovat my sami. A co je taky u typologie zajímavé, je to odříznutí té formy od toto je z 20. let dělnický dům na předměstí Brna, tohle je z téže doby, bude se to později dělnický dům na předměstí Vídně. Typologie má ovšem svoje velmi, to zase další kapitole, velmi dané mantinely.
Toto je velikost, průměrná velikost bytu v zemích Evropské unie a v Evropě. Vidíte, že průměr je 90, 95 metrů, Česko má 78 metrů, Švýcarsko má nějakých skoro 120 metrů. To jsou mantinely, které prostě jsou nepřekročitelné. To znamená, že toto je to, co máme my k dispozici, byt, nejprodávanější byt 2 plus KK, 58 metrů čtverečních, zkuste z toho udělat hezký bydlení pro rodinu. Švýcarský, když mám jako švýcarský architekt k dispozici dvakrát takovou plochu, tak samozřejmě můžu dát minimálně dvakrát tak dobrý bydlení, dvakrát tak dobrou architekturu. Ve Švýcarsku se to projevuje ještě zvláštní úchylkou. Švýcaři nemají rádi standardy, naopak jejich nutkáním je stále vymýšlet nové pudry, vymýšlet nové dispozice. A zároveň mají teda jednu danost, že ty byty jsou zase nižší než u nás, takže proto se snaží třeba i o ty prostory řešení. Tohle je přesný opak toho, co se dneska děje ve Švýcarsku. To je jiný, úplně zase jiný přístup k typu, je to snaha o standard jak dispoziční, tak samozřejmě i formální. Tady je to vlastně tak, jak to má být, že to je pro naprosto spojeno. Židovští moderní architekti v Brně, Vídni a Bratislavě, ve střední Evropě velmi zajímavá historie evropské architektury. A vidíte, jak vlastně z řady důvodů, o kterých nemám čas mluvit, vlastně vytvářeli standard, který pouze se snaží zlepšovat a udržovat. Žádné změny, ani formální, ani dispoziční, protože taky tam šlo o stálost, o co mluvil Michal, o cenu a tak dál. Vidíte, jak se pořád vlastně opakuje, je to odvíjeno i v úzkých nepříjemných parcách, je to pořád odvíjeno od téhož přesvědčení o tom, co má dům být, co má být obytný dům. A vidíte, že i na velmi dramatické parce, tady je skála, ty křižovatka, tady je skála, na velmi dramatické parcele dokáže Eisler krásně formálně vyřešit ten roh a přitom zachovat to typologické, nebo jak bychom řekli, to řešení toho bytu v té nezměněné prostě formě toho, těch propojených místností, toho měšťanského bydlení, sahajícího někam do 19. století. Další zvláštní případ typologie jsou takový specializace, kdy dům, který vypadá úplně normálně, akorát je divný, to jsou dva dvojdomky, bychom řekli. No to dva dvojdomky, klasická situace, to nejsou dva dvojdomky, tam je všechno dvakrát. Protože je to zdáno zvláštními pravidly sekty český kvakerů, Shakers, v Nové Anglii, který vlastně měli velmi jasnou speciální určenou typologii, ale zase ta typologie šla i do formy, dokonce do materiálu, do vyráběných dílů té stavby, kteří sami vyráběli. A potom ještě slova, nebo formy typologie, toto je Pantheon, a chtěli šinkovat chrám umění, Altes Museum, tak vlastně přenesl Pantheon do Berlína, ale zároveň to bylo první veřejná sbírka, vlastně královské sbírky byly otevřené veřejnosti, tak vlastně celý ten vstup udělal vlastně jako bránu, jako otevřenou bránu pro všechny, jako vlastně pro pileje. A toto jsou ty důsledky, tudíž já si myslím, že typologie, pracovat s typologií, co to je typologie? Pro mě to jsou všechny tyto tři nebo kolik úrovní současně. To si myslím, že je nezbytně nutný, že to není ten diagram, že to není ten typu, že to je a v tom je podle mě i naše velká síla, náš velký se před námi otvírající prostor, že máme kam kráčet a máme se o co z čeho vycházet, máme se o to opírat a ta interpretace daná tím, co je v atmosféře, jak se společnost mění, to je to, co dává typologie. Myslím, že to je skutečně jako platforma architektury, po který můžeme pevně kráčet, možná někdy vratce. A toto je to, co známe, proč tu typologii tolik už tady bylo, že proč nemáme rádi, toto nemá nic společného s městem. Dnešní doba, která se změnila, všem nepřináší nic lepšího, tady se dobře asi bydlet nedá, i když to je barevný a má to šikmý střechy. A samozřejmě myslím si, o tom se asi všichni zhodneme, nevím, jak to dosáhnout, společenská kultura, z které vychází společenská shoda, myslím si, že ten slavný urbinský panel, Toto by měl výsledek práce architekta, to by měl výsledek práce s typologií, ovšem toto není možné bez jinde než kulturní společnosti. Tu musíme vybudovat asi.